Čtení z knihy proroka Jeremiáše. Hle, blíží se dny, praví Hospodin, kdy sjednám s Izraelovým a Judovým domem novou smlouvu. Ne jako byla smlouva, kterou jsem sjednal s jejich otci, když jsem je vzal za ruku, abych je vyvedl z egyptské země. Smlouva, kterou zrušili, ačkoliv já jsem byl jejich pánem, praví Hospodin. Taková bude smlouva, kterou sjednám s Izraelovým domem po těch dnech, praví Hospodin. Vložím svůj zákon do jejich nitra, napíšu jim ho do srdce, budu jim Bohem a oni budou mým lidem. Nebude již učit druh druha, bratr bratra. Poznej Hospodina, neboť mě poznají všichni od nejmenšího do největšího, praví Hospodin. Jejich nepravosti jim odpustím a na jejich hřích už nevzpomenu. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu Židům. Kristus v době, kdy jako člověk žil na zemi, přednesl s naléhavým voláním a se slzami vroucí modlitby k tomu, který měl moc ho od smrti vysvobodit a byl vyslyšen pro svou úctu k Bohu. Ačkoliv to byl syn Boží, naučil se svým utrpením poslušnosti. Když tak dokonal své dílo, stal se příčinou věčné spásy pro všechny, kteří ho poslouchají. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Mezi těmi, kdo přišli do Jeruzaléma jako poutníci, aby se o svátcích zúčastnili bohoslužeb, byli i někteří pohané. Ti přišli k Filipovi, který byl z galilejské Betsaidy, a prosili ho: Pane, rádi bychom viděli Ježíše. Filip šel a řekl to Ondřejovi. Ondřej a Filip pak šli a pověděli to Ježíšovi. Ježíš jim na to řekl: Přišla hodina, kdy syn člověka bude oslaven. Amen, amen, pravím vám. Jestliže pšeničné zrno nepadne do země a neodumře, zůstane samo. Odumřeli však, přinese ho jiný užitek. Kdo má svůj život rád, ztratí ho. Kdo však svůj život na tomto světě nenávidí, uchová si ho pro život věčný. Jestliže mi kdo chce sloužit, ať mě následuje. A kde jsem já, tam bude i můj služebník. Jestliže mi kdo slouží, Otec ho zahrne poctou. Nyní je moje duše rozechvěna. Co mám říci? Otče, vysvoboď mě od té hodiny. Ale právě kvůli té hodině jsem přišel. Otče, oslav své jméno. Tu se ozval hlas nebe. Oslavil jsem a ještě oslavím. Lidé, kteří tam stáli a uslyšeli to, říkali, že zahřmělo. Jiní říkali, to k němu promluvil anděl. Ježíš jim na to řekl: Ten hlas se neozval kvůli mně, ale kvůli vám. Nyní nastává soud nad tímto světem. Nyní bude vládce tohoto světa vypuzen. A já, až budu ze země vyvýšen, potáhnu všechny k sobě. Těmi slovy chtěl naznačit, jakou smrtí zemře. Slyšeli jsme slovo Boží. Amen.
dnešní evangelium poutníci, kteří jsou pohané, přichází do Jeruzaléma nebo na své pouti do Jeruzaléma, se setkávají s Ježíšem a s jeho učedníky a tak je napadne, že by se s Ježíšem mohli nějak potkat a nějak si s ním popovídat. A proto jdou za těmi z učedníků, kteří mají řecká jména, to znamená za Ondřejem a Filipem, kteří jim jsou těmi jmény nějak blíž, a žádají je, jestli by se s Ježíšem nemohli setkat. A tihle dva učedníci jdou za Ježíšem, předkládají mu tuhle prosbu. A teď by logická Ježíšova reakce byla buď, že jim řekne dobře, tak ať přijdou, anebo že jim řekne v žádném případě nikdo na ně není zvědavý, ať táhnou pryč. Jedna z těchto dvou reakcí by byla naprosto logická. A Ježíš, když slyší o tom, že jsou tady nějací poutníci, kteří se s ním chtějí popovídat, tak na to odpoví. Jestliže pšeničné zrno nepadne do země a neodumře, zůstane samo, odumřeli však přinese ho jiný užitek, kdo má svůj život rád, ztratí ho, kdo však svůj život na tomto světě nenávidí, uchová si ho pro život věčný, jestliže mi kdo chce sloužit, ať mě následuje, kde jsem já, tam bude i můj služebník. No a ten Filip s tím Ondřejem by klidně mohli říct, no tak moc hezky si to, pane Ježíši, řekl, tleskáme, výborně řečeno, krásně sformulováno, ale my jsme se tě ptali na ty poutníky. Jako kdyby tam Ježíš začal mluvit úplně o něčem jiném, jako kdyby začal odpovídat na úplně jinou otázku, která tam nezazněla. Ale u evangelia podle Jana to takhle je. Často je tam, že někdo Ježíši něco řekne nebo se na něco zeptá. Ježíš na to odpoví úplně jinak, že chvíli si říkáme, jestli jsme náhodou neobrátili dvě stránky a jestli nečteme nějaký jiný úryvek. A pak nám to docvakne, že Ježíš vlastně na to odpovídá, ale odpovídá mnohem hlouběji, než jak bychom očekávali. Odpovídá tak, že nás zve k úplně jinému pohledu na to. A podobně je to i takhle. Je to i v tom dnešním evangeliu. Protože co jim tam vlastně Ježíš říká? Vy se chcete se mnou setkat, ale jestliže mi kdo chce sloužit, ať mě následuje, a kde jsem já, tam bude i můj služebník. Se mnou se nelze setkat jenom tak nezávazně, že si se mnou vypijete kafe, popovídáte, setkáte se se zajímavou osobností, poklábocíte si s ní, zjistíte, co si myslí o nějakých otázkách a potom zase půjdete po svém. Jestliže se mnou opravdu chcete setkat, ale opravdu chcete setkat, pak to znamená, že mě musíte následovat. A kde jsem já, tam bude i můj služebník. Že tady Ježíš naznačuje, že stát se křesťanem, že to neznamená nezávazný krok, nezávazné popovídání si. Tomáš Halík, který má někde větu, že Pán Bůh není ten, není kámoš, se kterým si můžu nezávazně poklábosit u piva. Jestliže se někdo chce stát křesťanem, tak to neznamená občas si odskočit do kostelíčka, abych tam přišel na jiné myšlenky, když se mi bude chtít, a občas si něco přečíst na Christnetu, abych úplně nestratil přehled. Ale znamená to, že člověk do toho musí jít po hlavě a musí jít naplno. A setkat se s Ježíšem znamená následovat ho. A kde je on, tam bude i jeho služebník. Ty řečtí poutníci si opravdu musí rozmyslet, jestli do toho jdou nebo nejdou, jestli se s ním chtějí opravdu setkat, právě proto, že to není nezávazné. Ježíš je tichý a pokorný srdcem a kde jsem já, tam bude i můj služebník. Nelze se s ním setkat a odcházet stejně pyšný, jako jsem do toho vstoupil. Ježíš je ten, který se vydává a láme pro druhé. Nelze se s ním setkat, ale opravdu setkat a odcházet a nebýt proměněný v tom, že bych také chtěl být ten, který se láme druhým a dává druhým.
Když Ježíš v Janově evangeliu ve 13. kapitole při poslední večeři tam učedníkům umyje nohy, tak jim tam potom řekne, chápete, co jsem vám udělal? Já, pán a mistr, jsem vám umyl nohy. Tedy i vy teď jeden druhému máte nohy umývat. Jestliže on jim umyl nohy, tak oni mají odcházet z toho večeřadla jako ti, kteří budou umývat nohy druhým. Člověk, který přichází za Kristem, tak by měl riskovat, že jim nasákne. Že odejde s tím, že bude čpět po Ježíši. Není možné přijít k ohni a strávit tam nějaký čas, aniž by potom člověk nebyl cítit kouřem. Není možné přijít ke Kristu, aniž by si z toho neodnesl to, že jeho život jim bude nasáklý. Když dejme tomu, teď při mši svatého budeme přijímat v Eucharistii, no tak ho přijímáme v Eucharistii nejenom proto, abychom si užili svoje osobní setkání s Kristem, ale jestliže přijímáme Eucharistii, tak je to i o tom, že když odcházíme pak z kostela, tak se teď my sami máme stávat Eucharistií pro druhé. Máme být těmi, kdo se lámou pro druhé podobně, jako se pro nás rozlomil ten eucharistický chléb. Máme být těmi, kdo se dávají druhým za pokrm, podobně jako se nám dal za pokrm Kristus přítomný v Eucharistii. Dává se nám, aby nás proměnil. Nelze se s ním setkat nezávazně. Na konci latinské mše se říká ite missa est. Jděte, jste posláni. Jděte, jste vybaveni posláním. Máte odcházet z tohoto kostela s posláním. Chtěl bych tu přečíst úryvek z knihy Štěpána Smolena Cesta na západ. Nevím, jestli už jsem ho tady nečetl náhodou, tenhle úryvek, tak když tak po druhé. Scéna o tom, že jistá Aneška sedá na chodbě filozofické fakulty do řeči se svou spolužačkou, která jí tam oznámí, že k tomu, aby věřila v Boha, nepotřebuje kostel. Cítím se v kostele nesvá, řekla. Správně, Aneška na to. Spoustě věcí tam nerozumím. No to je skvělé. Kostel není obývák. Je místo, kde se protíná nebe a země. A ten nejlepší způsob, jak se v něm cítit, je cítit se nesví. Ostatně sví vůbec nejsme. Bůh je náš a my jsme jeho. Mluvila pak o pánu, který přece není neškodná něha, ale zžírající oheň, jenž všechno hříšné spálí a všechno svaté pozvedá. O Bohu, který není v první řadě odpovědí na mé bolesti, náplní pro prázdná místa v mém srdci, ale především Bohem. Je prý pěkné, že ho volám ke svým problémům, ale on mě zas volá ke svým cestám. Proč nejímá člověka zábrat z Hospodina? Jak to, že se mu netočí hlava z toho, který je nekonečnou hloubkou? Bůh je hrozný, Markéto. Bude tě burcovat a bude tě bolet. Ten příběh o řeckých poutnících z toho dnešního evangelia zůstává nedokončeným. My se nedozvíme, jestli nakonec ti řečtí poutníci se i za těchto podmínek rozhodli se s Ježíšem setkat, anebo jestli se rozhodli to vzdát a jít po svém. Nikde na stránkách evangelia už se ti řečtí poutníci nevyskytnou. Možná, že tak odchází ze scény a možná, že ten příběh je nedokončený, protože se mi chce říct, teď to máš dokončit ty. Ty jsi ten řecký poutník. Vrátili se k tobě apoštolové Ondřej a Filip a vzkazují ti, co Ježíš řekl. Jestliže mi kdo chce sloužit, ať mě následuje, a kde jsem já, tam bude i můj služebník. Já to mám dopovědět. Budu se s ním chtít setkat i za těchto podmínek, i za podmínek toho, že to nebude nezávazné poklábosení si, ale že půjde o život, o celý život.
anebo se radši zbalím a potáhnu dál, protože za těhle podmínek do toho rozhodně nejdu. Modleme se teď za tyto naše katechumeny. Kéž Bůh a náš Pán otevře jejich srdce svému slovu. Kéž se nad nimi smiluje, aby se z vody a z Ducha Svatého znovu narodili a dosáhli odpuštění všech svých hříchů. Aby spolu s námi byli spojeni v Ježíši Kristu našem Pánu. Bože nejvýš svatý, dobroto neskonalá, prameni světla a pravdy. Vyslyš naše prosby za tyto své služebníky. Otevři jejich srdce, očisti je a posvěť. Dej jim opravdovou víru a pevnou naději. Dej, ať se sytí svatým chlebem tvého učení, aby mohli přistoupit ke křestnímu prameni a přijmout z vody a z Ducha Svatého tvou milost. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Milí katechumeni, tím prvním pokladem víry, který obdržíte, je tedy vyznání víry, které se má stát i vaším vyznáním víry. Všemohoucí věčný Bože, ty svou církev stále obnovuješ. Prosíme tě za tyto naše katechumeny. Už brzy se mají stát křesťany. Dej jim víru, aby tě poznali. Dej jim ve křtu nový život. A připoj je ke svému vyvolenému lidu. Skrze Krista našeho Pána. Příští neděle, jak víte, už bude květnou nedělí. Vstoupíme ji do svatého týdne. Mši svatou bude sloužit otec biskup. Mše svatá bude začínat před katedrálou z druhé strany u andělíčka a přineste si k požehnání své ratolesti. Jako ne děti, ale kočičky. Jako ne zvířata, ale jak to říct? Větvičky. Přineste si své větvičky. A teď je ještě mou povinností tady přečíst dopis otce biskupa, který se týká zvolené synodní delegátky v naší farnosti, což je zde přítomná Jana Tenglerová, a který se týká také diecezní synody. Tak poslouchejte. Milé sestry, milí bratři, zdravím vás srdečně v této postní době, kdy se všichni křesťané připravují na prožití velikonoční radosti. V naší diecezi to bude radost o to větší, že po přípravné fázi a volbách delegátů se nabízí prostor pro nás pro všechny, abychom se v rámci diecezní synody otevřeně ptali a sdíleli. V prvním roce diecezní synody se společně ptáme na to, kde nyní jako jednotlivá farnost, ale i celá diecéze jsme. Bez toho, abychom používali sprostá slova. Následující 3 měsíce, duben až červen, jsme proto všichni zváni ke zmapování naší současné situace ve farnostech i v diecézi. Jak se nám ve farnosti žije, co prožíváme, co nás ovlivňuje. Můžete se zúčastnit skupinových rozhovorů, které k tomu budou ve farnostech organizovány, nebo vyplnit dotazník, který bude zveřejněn v následujících měsících na webu synoda.bib.cz. V pondělí 11. března diecezní pastorační rada zvolila vašeho synodního delegáta, v našem případě je to synodní delegátka, a tím je tedy Jana Tenglerová. Ta bude vaši farnost nejen zastupovat na generálních shromážděních synody s hlasovacím právem při schvalování dokumentů synody, ale zároveň a především bude spolu s vaším farářem a pastorační radou farnosti organizovat skupinové rozhovory ve vaší farnosti. V
Chtěl bych jí moc poděkovat, že na sebe vzala tuto důležitou a zodpovědnou službu. Prosím, abyste se za ní modlili a při dnešní bohoslužbě jí k této službě požehnali, což se stane za chviličku. Chtěl bych ale také moc poděkovat všem ostatním kandidátům na delegáty, kteří nakonec zvoleni nebyli. Moc si vážím vaší ochoty nabídnout svůj čas a své schopnosti. Prosím vás, spolupracujte se zvoleným delegátem, vytvořte společný tým. Záleží mi na tom, aby vaše připravenost pro službu nepřišla na zmar. Následující 3 měsíce budou tedy pro naši diecezní synodu stěžejní, protože od vás dostaneme základní informace, ze kterých se bude vycházet při sestavování návrhu závěrečného dokumentu prvního roku synody. Proto vás spolu se synodním týmem všechny osobně zvu k zapojení se do této jarní fáze naslouchání. Jsme jedna diecéze a chceme jít společně. Váš názor je důležitý. Děkuji za vaši ochotu se podílet. Biskup Tomáš se synodním týmem. Tak já chci teď pozvat naši synodní delegátku Janu Tenglerovou, aby sem přišla dopředu před oltář, nejenom proto, abyste si ji všichni prohlédli, jak vypadá a s kým budeme spolupracovat a kdo bude naši farnost zastupovat na diecézní synodě, ale také k tomu, aby přijala požehnání. Jano, ať ti žehná pro tvou službu synodní delegátky, ať ti dává dar ducha moudrosti, ducha rozumu, ducha správného rozlišování, ať ti dává srdce ochotné nechat se vést svatým duchem a ať ti dává všechny dary, které pro svou službu potřebuješ. Všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Požehnej Bože svému lidu, který očekává tvé slitování. A dopřej mu, aby to, po čem z tvého vnuknutí touží, z tvé štědrosti také dosáhl. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Požehnej vás, všemohoucí a milosrdný Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.